Pojď si hrát, pojď dovádět a pojď se smát, tak pojď si hrát, já mám tě moc rád. Díky, že jste přišli, zajíčku, jednorožče a pejsku. Jasně, motýlku, děje se něco? Ano, ztratila se má koruna. To ne! Musím ji najít, než bude čas jít spát, nebo ztratím svá motýlí křídla. To ne, to ne! Cesta bude dlouhá, těžká a někdy možná i trošku lehce, maličko nudná. Pomůžete mi? Jak nudná? Tedy samozřejmě pomůžeme. Skvěle, nechť dobrodružství začne! Děti, kupředu! Jo! Dobře, čas na spaní. Co? Musíme najít mou korunu. Myslíš tohletu? Ne! Neber ji! Už jdu pryč. Hrajeme si. Promiň, ale když nepůjdete spát, když je čas na spaní, budete dost rozmrzelé. Nejsme vůbec rozmrzelé! Jo, čas jít spát. Takže to bude takhle? Jo, bude. Dobře, do toho. Nechce se vám spát. Ne! To tleskám hned. Tlesk, tlesk, tlesk. Ha? Když unavené chcete být. My nejsme unavené. Tak běžte po svých, hrajte si. Hej, vážně? My nejdeme spát. Nejdete. To je fajn. Jo, je to fajn. Vyšetříte mi dřinu, když nepůjdete spát. Tralala, já si zřímnu. To všechno mám vážně brát. Jo, to místo vás já budu spát. Spání já mám vážně, vážně rád. On usnul, tak si pojďme hrát. Dobře. Naše cesta byla dlouhá a těžká. Oh, ale já nejsem vůbec unavený. Já taky ne. Vůbec nejsem. Jsem vzhůru. Zvládli jsme to. Výborně. Ale on korunku hlídá, co budeme dělat? Prostě ho obejdem. Musíme být jen moc potichu. Oh, pozor! Jestli na nás použije svá kouzla, tak všichni uzleme. Spánkové kouzlo je silné. Tak silné. Vypadá, že si pěkně hoví. Možná bychom se na chviličku mohli zastavit. Ne, my to zvládnem. To zvoní čas na spaní. Dobře, jsem tak unavená. Skvělý!